Dobrý den, zdravím všechny diváky pořadu Světem módy, který můžete sledovat pravidelně jedenkrát týdně na webových stránkách www.světemody.cz, společnosti České modelky SRO a www.youtube.com. A nyní bych vám ráda představila prvního hosta našeho pořadu, generálního ředitele společnosti České modelky SRO, pana Radka Ahne. Dobrý den. Dobrý den. Ráda bych se vás zeptala na dvě otázky. Ano. Vím o vás, že jste byl v porotě na světové soutěži Miss World Junior. Zajímalo by mě, jak je náročné vybrat tu pravou. No, musím říct, že vlastně na světové soutěži je mnoho kol. Každý stát vlastně vybírá ve svém státě tu pravou a celkem jsou to finalistky z 30 států Evropy. Nejenom teda z Evropy, jsou tam teda i finalistky třeba z Japonska, z různých ostrovů a z Jamajky například a podobně. A já jsem byl vlastně v porotě na české národní finále, kde se vlastně vybírala finalistka, která bude reprezentovat Českou republiku na této světové soutěži, s tím, že naše společnost byla zároveň mediálním partnerem této akce. Musím říct, že co se týče toho výběru, těch finalistek přišlo mnoho a vybíralo se řádově zhruba z 30 dívek, které měly poměrně i těžké ty disciplíny a my jako porota jsme opravdu jakoby hodně zkoušeli, museli umět perfektně i jazyky, angličtinu. Nebylo to jenom o kráse, ale museli opravdu mít i vědomosti, aby mohli reprezentovat Českou republiku ve světě. Takže ten výběr byl poměrně těžký a na druhou stranu byli tam profesionálové vlastně z oboru módy a v porotě bylo vlastně 18 zástupců, včetně módních návrhářů, choreografů, různých stylistů, fotografů. Takže byli tam opravdu jakoby lidi z branže a hromadně jsme se potom museli jakoby domluvit na té jedné jediné z těch 35 finalistek, která vlastně bude reprezentovat Českou republiku. Vy ještě nemáte reklamu v pořadu Světem módy? Zaujměte své zákaznice originálním způsobem. Využijte cílenou reklamu pouze pro ženy. Pokud si u nás objednáte reklamu do konce dubna 2015, získáte 50% slevu. Reklama v pořadu Světem módy je zaměřena na cílovou skupinu zákazníků, a to žen ve věku od 16 do 40 let, zajímající se o módu. Zajímá vás cena? Délka spotu 30 vteřin. Garance 300 odvysílání za měsíc reálných slédnutí. Cena jen 1000 korun za měsíc. Výroba na zakázku 3000. Volejte 777 594 340. Více informací na webu www.světemody.cz, e-mail reklama@světemody.cz. Jaké plány do budoucna plánuje vaše společnost České modelky SRO? Naše společnost v minulém roce otevřela pobočku v Dánsku, takže zastupujeme modelky z 8 států a vlastně jsme minulý rok spustili nový pořad Světem módy, jenž tady moderuje naše půvabná moderátorka Stefany, takže doufám, že nám zachováte přízeň. Vím, že jsem jakoby první host tohoto pořadu a chtěl jsem vlastně popřát všem divákům zajímavé informace z oblasti módy, které vám přinášíme každý týden. Musím podotknout, že to není tak úplně jednoduchá záležitost, což by tady Stefany mohla určitě jakoby potvrdit. Jo, je to spoustu namáhavé práce a kolikrát člověk dělá i věci jako na koleni, takže prostě je to docela náročný. Jo, ale opravdu se snažíme vám přinést prostě aktuální informace, kde se můžete přihlásit na castingy, jaké jsou miss, jaké jsou akce, kde si můžete nafotit třeba reklamní fotografie, kam se můžete přihlásit na modelingový kurz, nebo se jít podívat na přehlídku nebo na nějaký finále soutěže Miss. Jinak v letošním roce vlastně podporujeme 35 soutěží Miss, jsme mediální partneři a pořádáme první ročník právě Miss Prahy 9 s tím, že první casting se bude konat letos v březnu, finále potom teda v listopadu 2015. Děkuji. A mohu položit já tobě jednu otázku? Určitě. Když jsi dostala možnost moderovat tento nový pořad, co by si jakoby vzkázala našim divákům? Tak pro mě to hlavně bylo strašně velké překvapení, protože to v podstatě jakoby přišlo samo to spadlo z nebe, tahle nabídka. Mě velice jakoby překvapila a přijala jsem ji, protože si myslím, že je to pro mě určitá možnost jakoby se někam ve světě dostat. Jakkoliv, jestli v televizi, jestli v rádiu, jakkoliv. Moderování je v podstatě mým dětským snem, takže tohle beru jako velkou příležitost a jsem za ní velice ráda a snažím se dělat všechno možná, aby to bylo nejlepší a nejlepší. A velice ti za tady tu nabídku děkuji. Děkuji za vaši přízeň a budu se na vás těšit v dalším díle pořadu Světem módy CZ. Světem módy CZ.